každém vojenském prostoru, kde armáda dlouhodobě cvičí, se nalézá nebezpečná munice. A nejedná se jen o munici současné armády. Některé vojenské prostory využívají armády více než 100 let a tak se zde dají nalézt i opravdové muzeální kousky. Ale i ty jsou dnes smrtelně nebezpečné. Ne každá munice, která se vystřelí vlastně v cíli, vybuchne. Zafunguje tak, jak má. Proto právě dochází ke kontaminaci půdy tou nevybuchlou municí. Od roku 2012 prozkoumali bechynští pyrotechnici ve vojenském prostoru Brdy 11 000 hektarů plochy, ze kterých vytipovali 2,5 tisíce, které nyní prohledávají pomocí detektorů. Složení jednotky je takové, že mám v tuto chvíli 8 dvojic, vždycky pyrotechnik a jeho pomocník, kteří s detektorama prohledávají ten určený prostor, plus tady mám lidi na závorách, vojáky, kteří hlídají přístupové cesty do prostoru, plus tady mám zdravotní zabezpečení. Tam jde hlavně o to, se k té munici chovat s respektem, protože nikdy nevíme, jestli se jedná o ostrou munici, cvičnou, náhradní. Jo? Takže vždycky se k tomu chováme jako k ostré, protože to nikdy nemůžeme odhadnout a je to práce nebezpečná, tudíž musíme opatrně. Před 2 lety se zde stala nehoda, kdy byli 2 vojáci zranění a jeden na následky zranění i zemřel. Jednalo se o nevyžádaný výbuch. Nalez. Po mně osobně už se stalo, že byl jsem na závoře a přijeli mi cyklistky a řekli, že to tady znají, že jenom projedou kouskem, že se vůbec nic nemůže stát, ale nedokáže si představit, jaký nebezpečí jim hrozí. V tu chvíli já je prostě musím otočit, aby to objeli a je to pro jejich bezpečnost. Nález! Pokud by se vám stalo, že při procházce lesem najdete nějakou takovou věc, která připomíná starou zrezlou munici, tak určitě na ní nesahat, nějak s ní nemanipulovat, jít od toho dál a nahlásit to policii. Sanace vojenských újezdů je tak dlouhodobý a vlastně nikdy nekončící proces, který vykonávají pyrotechnici bechyňského útvaru.